Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Jak jsem slíbil, tak i konám ASB2C-1C je zde. Recenzi jako takovou si ještě odpustím, protože sice ho už mám téměř doskoumaného, vidíte, že mě chybí bomby, torpéda a tady škrtící klapka. Nicméně první dojmy jsou víceméně takové rozporuplné, je to jak kdy. Pokud se s ním už jednou dostanete nad zem, tak už se v životě nikam nedostanete, protože to zkrátka dobře nestoupá. Vidíte, že sami, že prostě, když bych neměl bomby, tak se to bude sápat krásných 6,1 metrů za vteřinu, což je úplně perfektní. To je prostě šílenost. Ale takový tento letoun zkrátka dobře byl. To prostě bohužel, no. Takhle to prostě je. Tak nicméně pozor, jeho výzbroj útočná je 2x20 mm kanon a zde máte jednu střílnu s dvojčetem 762 Browning, 30, chcete-li. No a když pominu tu zadní střílnu, která je víceméně neúčinná a opravdu občas dáváte hit, tak dopředu ta výzbroj je výborná, vás upozorňuji, a pokud chytnete kohokoliv, kromě Němců, kteří už by mohli proti vám mít například s tímhle s tím rošťákem, s G2, tam má 4-3, tak to už máte ale velký problém, nebo dokonce Focke-Wulf, tak to už máte opravdu velký problém. Já osobně jsem zatím na čelovku sestřel lavočku sedmičku, to prostě jsem nepochopil, jak se tam octla, ale prostě bohužel nějakým záhadným způsobem se tam prospala, i když má 4-7, ale byla tam. Lavočku, pětku, F-ko a FN-ko budete naprosto běžně potkávat, pokud budete mít ve svým podstatě smůlu jako já. A F-ko vůbec, to má 3-3, čili stejný battle rating jako vy. Jak 9-té budete mít, tak je to štěstí, si myslím, káčko, určitě ano. Samozřejmě, pokud budete mít nějakou smůlu nebo se něco stane, nevím proč, ale mně se to jednou jedinkrát stalo, že jsem potkal lavočku sedmičku. Ona byla teda, byl to nějaký blbec, šel se mnou na čelo a hned to odsral. Pojďme se podívat do nějaké hry, jak říkám, recenze jako takovou a povídání o tomto letounu až někdy příště. No a je to tady alternativní historie. Berlín, čili proti Rusům. Alespoň si to myslím. Řekneme, ano. Takže vy jako bitevní ostřelnou bombardér začínáte samozřejmě už ve vzduchu, což je, musím se přiznat, trošičku výhoda tohoto letounu. Kabina je hotová, vidíte sami, jak je v Gadžinu dobrým zvykem, a za to je nesmírně chválím, tak je velmi dobře zpracovaná i s těma odřeninkama, poškození a takový ty krávovinky. Ve své podstatě tady nic nechybí a jak říkám, tohle se mě u Gadžinu líbí. To je zase jako, musím se přiznat, že tohle oni mají zpracovaný opravdu velice pěkně. A je to jedna z mála věcí, které se mně prostě líbí. Tak jak už jsem zmínil, vidíte stoupavost, protože to zapomeňte. Motor boostovat, to vůbec nemá smysl. Na to se vykašlete, protože nic nezískáte. To je nesmysl, to prostě můžete, jo. Boostovat jak chcete a ve své podstatě získáte 1 km v hodině. Při, koukejte, ani ne, jo, když budu stoupat, tak se dostaneme nějakých 10 stupínků a kdo ví jestli. Když budu boostovat, tak 258, 259, tak tam máme těch 10 stupňů na boost. No a myslím si, že tím to pro nás zmrzlo. Proto já víceméně ten motor ani netrápím, protože to nemá smysl. Když povolíte boost, tak okamžitě ta rychlost půjde dolů. Tak když si to vezmeme kolem a kolem, on to není příliš ošklivý letoun. A vzhledově by se dalo říct, že by měl podávat docela slušné výkony. Ovšem opak byl pravdou a i v reálu piloti ho neměli vůbec, ale vůbec rádi. Byl neobrat. Potřebuju krytí, ano. Tak on si ten kokot myslí, že všichni poletějí, jo, mu podávat hrubomocnou ruku, to je bezvadný. Takže jeho obratnost, no obratnost, to je vysloveně sprostý slovo pro tento letoun, tak ta prostě byla mizerná. Ovladatelnost mizerná, stoupavost byla mizerná, rychlost byla mizerná. Prostě bylo to velmi, velmi, velmi špatné.
Nicméně, Amerika byla ve válce a potřebovali každý letoun, opravdu každý letoun, který se jim namanul, takže si nemohli vybírat a prostě zkrátka dobře museli brát to, co bylo. My si počkáme, až se začne něco dít a uvidím, jak se mě s tím letounem zadaří v této bitvě. Tak, nečekal jsem dlouho a už se tady objevili první, jak devítka, já jenom doufám, že to není to, co si myslím, a tamhle Ishak, který sprzní úplně bez nějakých skrupulí B-25, zapálili, výborně, skvělé, lavočka pětka, čajka, tak, to bude, myslím si, krátká hra asi pro mě, nicméně zkusíme ho pěkně na čelovku. Trefák. Průser je v tom, že už s tím moc neuletíte, jo? Že to je trošičku problém. Takže jedině dolů samozřejmě, tam jako jo, to byste ještě měli nějakou šanci. Ovšem, jak se říká, nikam jinam už to nevede. Než bych tě netrefil, ty mrdané vole, kritik. Ve svým podstatě já to používám, vidíte sami jako, zadní střelec se ozývá. Jako takovou námnadu, bohužel, byl jsem příliš vepředu, takže to je trošičku problém, ale asi ten jeden chlapec to, ano, jo, výborně, tak se střel by byl, Ishak je přede mnou tamhle, zkusíme ho trefit. To se povedlo krásně. No a teďko už... A teď už nezbývá nic jiného než trapný konec. Jak rychle ztratíme rychlost? Ishak si to smaží za mnou. No samozřejmě, oni jsou nasraní, protože jsem jim sundal hned dva. Takže to je pochopitelně, že jsou nasraní, mají na to právo, pochopitelně. Ishak, skvěle. Tak, tak, správně Ishaku, jen si tam kamaráde, jen si tam zdochni. Tak a máme flak, au. Bomby vyhazujete po jedné, což je výhoda. Ovšem, ne pro mě, jo, protože já si prostě netrefím ani kdybych se zbláznil. Tak, no, zásahy, krásné, opravdu krásné. S tím já mám prostě problém, jo, to prostě takhle je. Nicméně, jakmile se dostaneme ke kanónům, to je právě ta ovladatelnost, ono to je takový dost gumový to letadlo. Takže ta ovladatelnost tady je velice, velice mizerná, jo. Tam máme jak 9T. A zatím si nevedu vůbec zle. Dva sestřely. Jak říkám, když potkáte hňupída, který se vám půjde na čelovku, tak ho těma dvouma kanónama víceméně pohodlně rozstřílíte. Nebojte se toho, já tam používám už teď protipozemní munici. Jak do letových soubojů, tak se s ní dá sestřelit i bunkr. Což jsem byl velice překvapený a nevěděl jsem to. Fakt jsem to netušil, ale opravdu dá se. No samozřejmě, že jak devítka, tak udělala z Helky ta fagulation, to se bohužel nedá nic dělat. Myslím si, že kdyby chlapci to pojmuli jako já, tak možná i vyhrajeme proti Rusům, leč nestane se tak. I když Hurricane, zabudoval. Tak, já to nebudu prodlužovat, no a počkáme si, co bude dál. Tak vidíte, stalo se nemožné. Paráda. Mám dva sestřely, jeden pozemní cíl, no a jak říkám, už s A20 jsem říkal, ruské stroje nejsou OP. Opravdu, věřte mi, nejsou. Nevím teda, jak se to povedlo tomu pánovi, ale prostě nějakým záhadným způsobem přežil, nebo je na letišti a opravuje se, a tak mu to pan počítá, že jako ještě ne to, ale každopádně myslím si, že tato hra už se dá považovat za víceméně vyhranou, alespoň doufám.
Bylo by to teď opravdu smutný prohrát, jako se to stalo, když jsem lítal s A s tím z aha, dobrý. Když jsem lítal s A36 s tím Apačem, tak tam jsme prohráli vysloveně vyhranou bitku. To bohužel stane se. Prostě pokud NMák se usmyslí, že se zašije, tak nemáte šanci ho najít, pokud ho nehlídáte od začátku. Tak zatím ten človíček žije, zase má nastřílený nějaký dva pozemáky. No uvidím, na pozemáky teďko si myslím, že to budeme moct i vyhrát, protože tady by to nemělo příliš dělat velký problémy. No uvidíme, až se dostanu k cíli. Bohužel jsem byl nucen přerušit natáčení uprostřed nejlepšího, jak se říká, no ale to snad nebude vadit. Musím pokračovat další den, máme sobotu, je ráno, nebo dopoledne budeme říkat, a já to využiju té přestávky k tomu, abych něco malého řekl o tomto letounu. Tento letoun byl zkonstruován jako vlastně třetí tohoto jména Helldiveru. První dva byly dvouplošníky, a Helldiver byl, nebo tento SB-20-1 byl vlastně nejrozšířenějším střemhlavým bombardérem vyráběným pro US Navy. Sériové SB-2C-1 začaly svou operační službu u letky VS-9 US Navy v prosinci roku 1942, ale následné zpomalení způsobené detailními úpravami pro zajištění ideální bojové konfigurace posunulo začátek jejich operačního nasazení až do konce roku 1943. Letoun SB-2C-1 byl dolnokřídlý samonosný jednoplošník převážně celokovové konstrukce. Konce křídel se sklápěly nahoru pro možnost hangárování na letadlové lodi. Vztlakové klapky byly opatřeny otvory a dělené, takže mohly být také použity jako vzdušné brzdy pro střemhlavý let. Mimochodem je to velice efektní, jak jste viděli v první hře. Sloty na náběžné hraně křídla o přibližně stejném rozpětí jako křidelka se automaticky vysouvaly při vytaženém podvozku pro zajištění plné účinnosti křidélek při malých rychlostech. Sloty, prosím vás, jsou zde na náběžné hraně, tomu se říká slot. Bohužel mám takový pocit, že zde nejsou funkční, protože bychom už viděli štěrbiny. Má to například i BF-109, já se podívám. Tady je vidíte, tady je dělící čára. Tak tohle při menších rychlostech se vysune směrem dopředu a tomu se říká slot. Jo, tak bohužel Helldiver ho zřejmě nemá, alespoň ho nevidím. Uvidíme, jestli si toho všimnu v následující hře, možná, že kecám. Zatahovací podvozek o širokém rozchodu zahrnoval i napůl zatahovatelné řiditelné zadní kolečko. Zatahovací hák a zařízení pro start pomocí katapultu bylo standardní, ale později se zahájením sérové výroby verze A-25A pro US Army bylo toto zařízení spolu se sklápěcími křídly zrušeno. No, ono bylo také zbytečné, když startovali ze země, že? A ne z letadových lodí. Pohonnými jednotkami prototypu a nakonec i SB-2C-1 byl dvouřadý hvězdicový motor Wright R-2600-8 Cyclone 14 o výkonu 1700 koní. Výzbroj zahrnovala 4 kulomety ráže 12,7 mm křídlech a 2 kulomety ráže 7,62 na místě zadního střelce a navíc 454 kg bomb v trupové pumovnici. Prosím pozor, to se jedná o jinou verzi. My zde máme verzi, která má C, a to už je, prosím pěkně, výzbroj dvou kanónů, ráže 20 mm v křídlech, 2 km ráže 7,62 v prostoru zadního střelce a až 907 kg pum nebo pumové nálože v trupové pumovnici a bohužel chybí zde i ta možnost na závěsnicích pod křídly. To měly i ty pozdější verze. Největšího ocenění dosáhl tento typ během bojového nasazení v průběhu druhé světové války na bojištích v Pacifiku, kde US Navy absorbovalo téměř celou jeho výrobu.
Pouze 26 strojů bylo během druhé světové války použito pro jiný druh služby. Po válečných letech mnoho letounů pokračovalo v aktivní službě u US Navy a některé byly prodány i do jiných zemí. Myslím si, že nebude dlouho trvat a tento letoun najdeme jako derivát v britském stromě, protože i Britové obdrželi celkem 26 kusů. Já se omlouvám za vyrušení, manželka telefonovala z nemocnice, pro kterou právě vyjíždím, takže toto natáčení na chviličku opět přeruším a ve své podstatě se uslyšíme nebo uvidíme zase v dalším pokračování. Já vím, že je to hrozný, ale bohužel rodinné důvody mě nutí právě tohleto všechno takovýmhle způsobem přerušovat. Takže se omlouvám za přerušení telefonem, doufám, že jsem odříkal všechno, co jsem potřeboval. Ano, bylo to pod označením Helldiver Mark I, ale pozor, přátelé, v britské službě nikdy nebyl zařazen do činné služby. To jenom nakonec. Ale myslím si, že Gadžinu to vadit vůbec nebude. Když si to vezmeme kolem a kolem, tak v reálném životě toto letadlo nebylo příliš oblíbeno pro svou špatnou letovou vlastnost. Zde ve hře je to úplně jinak, vás upozorňuji, letadlo je poměrně slušně ovladatelné, zvládá neskutečné věci, ale musíme zase říct a mít na paměti, že to byl námořní letoun, čili pevné jako prase. Zvláštností je tohleto vyklápění, vidíte, že tady jakoby chybí kus vlastně náběžné ocasní plochy. Když se na to pozorně podíváte, tak zde tento kryt se takhle vysunul zpátky, teď je to v otevřené poloze. A vlastně tohle to vyjelo nahoru a kabina se zavřela a dovřelo se to úplně až do konce, takže ten střelec byl plně chráněn kabinou. Takže tahle to vlastně normálně klasicky navazovalo a takhle to pokračovalo dál jako kabina. Nemějte strach, nechybí vám žádný kus letounu, bylo to naprosto regulérně a schválně uděláno. Viděl jsem jednou krásnou maketu s funkčním, tímhle s tím bylo to velice efektní, hrozně se mi to líbilo, bohužel ta maketa velice špatně lítala, protože makety jsou udělány víceméně přesně podle toho modelu letadla, který létal, čili veškeré špatné vlastnosti se promítly právě i do té makety a ten pán, byl to Němec, tak ten s tím měl ale opravdu plné ruce práce. Tak, my si dáme další hru, ale bude to asi až zase odpoledne, takže tady zase uvidíte úplně jiný počet lidí, no mám to prostě složitý, tak těšte se na další hru. No a máme zde další hru, bohužel opět proti Rusům, to se nedá nic dělat. A dokonce, a vy tomu nebudete věřit, ale proti mému klanovému kolegovi. Tady je Mori, tady je Michal a ten je z našeho klanu GVDIS. Tak tímto Michala zdravíme. Michal je bezvadný kluk, musím ho pochválit za jeho lítání. Párkrát jsem ho v bitvě potkal, aniž by on tušil. A až vlastně na konci jsme se nějakým způsobem potkali nebo pokecali, napsali si. Bylo to prýma, tak Michal letí proti mě na OP ruských strojích, tak protože máme BRK 3-3, tak proti nám můžou lítat i samozřejmě 4 trojky, což by bylo, nebo bude to, myslím si, velmi nepříjemné. Ještě se rychle podíváme, co s náma letí. No, možná, že ne, možná, že se ten matchmaking nějakým způsobem uklidní a nebude to až taková hrůza. Já to nevím ještě, kam bych se vrtnul, já bych si nejraději počkal tamhle na ty spolu bojovníky a opravdu, až pak bych se teprve do něčeho pouštěl, protože já z vlastní zkušenosti vím, že jakmile se s tím letounem vrhnu, a už jste to měli možnost vidět, do vlastně toho chumlu, tak v 60% vás sundají, rozsekají vás na hádry, a v dalších, já nevím, 20% se vám podaří, stejně jako se to povedlo mně, je nějakým způsobem roztrhnout, tak dělat ze sebe takový beranidlo a natáhnout je na sebe. A ve dalších 20% sice vás sem dají hned, ale ve svý podstatě neuděláte skoro nic, maximálně se do něčeho sem tam trefíte. No, tak jak říkám, jsem trošičku na
váškách a nevím, co mám, jestli mám risknout, jestli to mám risknout a jít do toho jako beranidlo. Mám tam dvě 500 librové bomby, chcete-li téměř 250 kilové, čili tamhle možná zkusit tu základnu jí pochroumat, protože všichni, kdo se díváte na moje videa a víte, že když já zkouším takový letadla bez zaměřovače, bez toho kroužku dole, tak víte, že moje bombardování je naprosto tristní a Michal lítá SBčkem, super. Tak tu máme o starost méně. Tak víte, že moje bombardování je prostě špatný, jo? To je opravdu výsměch, to prostě je šílenost. Tak Michal někde likviduje, a já myslím osobně, že on je někde tady, v tomhle tom čtverci, ono kde jinde by byl, tak tam někde on bude poletovat. Tamhle je výzvědná peška. Dobrá věc je schovávat se v mracích. Tak, mraky už jsou, to je neskutečný, co to řeknu, schovávat se v mracích, tak flák, jo, koukejte, pink a peřina je v háji. Tak, peška. Jako, na jednu stranu za ty letadla je dost bodů, který dostanete, ale zase tamhle ještě tečka vzadu a ty jsou daleko a já už jsem téměř nad svým cílem a začíná ve mně vítězit ten pocit neukojitelný, vrhnout se dolů, zkusit tam shodit ty dvě bomby na tu základnu a zkusit tam potrápit nějaký ten bunker, přece jenom jsme bitevní letoun. MiG-3, ten hajzlík, letí přímo ke mně. Lavočka, ano, skvěle. Výborně, no tak. Tak co byste mě radili? Vidíte, že všichni ty spolubojovníci jsou ještě strašlivě daleko. A tamhle ty hladi. No nic. MiG-3, to já věřím tomu, že ten paskřivec je ten kanonovej. Tak počkej, zkusím vám dělat takovou rošádu. Jo, ten je vychcanej. Jenomže nebyl dostatečně vychcanej. Já jsem byl vychcanej víc, evidentně. Ježiši Kriste! Hoši, co to s váma je? Hoši, vy jste se nějak rozpadli? Čověče, já to snad začnu lítat jako stíhačku do prdele, ty vado. No vidíte to taky? No, na jednu stranu, blbec, který s váma jde na čelovku, jako jo, a musím se přiznat, já měl obrovskou kliku, že mě netrefil s tou lavočkou. Ten, kdyby mě trefil, no tak prostě ze mě nezůstane chlup, jak se říká. Ale Avenger, takže bych se připojil k němu, neboť ve dvou se to lépe táhne, jak se říká. A nejspíš se... No výborně. Aha, tak Michal už je venku. Jesus Maria. Michala, buď to se smažili, nebo havaroval. No, tak. Jdeme zkusit střemhlavý let s tímto letounem. Aspoň se budete moct podívat na jeho krásné, naježené aerodynamické brzdy. Vidíte, jak úplně fantasticky to vypadá. To je nádhera. To se mi hrozně líbí, přátelé. To opravdu, jako, abych se přiznal, tak tohle letadlo, já mám tyhle ty letadla strašně rád právě kvůli tomuhle z tomu úplně fantastickému provedení. Výborně! Takže, tam to můžeme zahnout, nabereme rychlosti. Odhodíme ty pumelice zase zpátky. A hovno. No, tak vidíte, že prostě a zkrátka. Ach, jichouvej. No nevadí. Tak, jdeme se podívat. Kanon, tamhle další kanon. Nejdřív zkusíme ten kanon jen tak cvičně. Jež, já ho netrefil. Kdo šetří, má za tři, je ono prdlajs. No,
Správně bych měl jít na ty bunkry. To je taky pravda. No, tak konečně si dal říct. Ano. Skrz barák, to je hovadina, co? No, ale to se nedá nic dělat. Tak, tamhle je lehký bunkr. Tak, máme tam protipozemní. A divil jsem se, že ty letadla, že to tak krásně zapálilo. To opravdu jsem teda zíral jsem jako blázen, že to opravdu tak hezky zapálilo ty letadla. To teda jako jsem byl velice překvapen. No, ale bunkr to dokáže zlikvidovat taky, pánové a dámy. Ohoho. Ne, tamhle to není lehký bunkr, to je těžký bunkr. Tamhle je lehký bunkr, ještě jeden, kolik máme? 250. Ran do kanónu. Krásně to jde s těma kanónama. No, výbory. Išák. A Hajen chce, aby ho někdo kryl. No, ten je směšný vysloveně, tyjo, jo. Avenger se vrhnul. No, tak my uděláme to sami, jak nějaká legrace. Ano, Avenger havaroval, protože to je ocas. Šel do něj prostě střemhlav, no tak to je teda výborný. Ach jo, ty vole. No, tak toho jsme proflákli. A on nám možná vlítne do rány. No. Vidíte, že jsem velmi, velmi pitomně, jo, kdybych zareagoval rychleji. Tak je po něm. Ačkej, kamaráde, on se tam netoč. A ten Hajen jako je kde? Tak zadní střelec střílí, co mu to jde, ale neustřílí nic. Tak, krásně. No samozřejmě kanonovej, bohužel. Tak, viděli jste druhou hru, kde se prostě můj tým absolutně nevyznamenal a já s bitevním nebo s torpédovým letounem mám dva sestřely. Prostě vidíte, že bohužel je to na týmu. Pokud budete mít v týmu lidi, kteří nebudou využívat a používat ty výhody, které jim jejich letoun skýtá, tak prostě neuděláme vůbec nic. Tak viděli jste dvě bitvy plus nějaký to pokecání. V každé bitvě jsem měl víceméně úspěch, co se týká sestřelu. Na sestřeli je tohoto letadlo na čelovky jak dělaný a ještě proti bombardérům bych vám ho klidně doporučil, to myslím si, že to bude výborná věc. Samozřejmě, pokud proti vám poletí pilot s chladnou hlavou, tak vás sejme okamžitě. Dělal jsem se, že ten Išak nějakým způsobem mu to trvalo tak dlouho, ale nebudu kritizovat, ne, mě sestřelil, i když tohleto letadlo, přátelé, je dortík, jak říká Voler od nás z klanu, to je dortík, jakmile to potkáte, buďte šťastní, sestřel zadarmo, pokud na něj půjdete z téhle strany, takhle ze spodu, jo, tak prostě nemá šanci vůbec nic udělat. Jak hodnotím tohle letadlo? No, v jeho roli, když to řeknu, torpédové nebo bombardovací, pro mě je to k ničemu, protože já bombardovat neumím bez toho zaměřovače. Co se týká jako na sestřely, jako stíhacího nějakého, ono to člověče není špatný, lidi zlatý, fakt to není špatný letadlo. To je fakt, že je to až potom v tom plným, v tom topu, tak pak se z něj stane opravdu poměrně slušný letoun. Ale jakmile si myslím, hráči přijdou na to, jak ho zlikvidovat, tak je to v kýblu. Viděli jste, že z toho zadního střelce si vůbec nic nedělal. A to pozor, přátelé, já mám osádku úplně naplno, jo. Tady je to střelci, to je prostě úplně max. Jediný, kde to zaostává, tak je pilot. Ale prostě ten střelec vám s těma dvouma flusadlama nestrefí vůbec nic. I když je to dvoukulomet, vlastně to spřežený dvojče, nic se nestane. Každopádně mně osobně se s tímhletím letounem lítá mnohem lépe, přiznám se, než s tímhle s tím hnusem,
kterého hodlám natáčet až někdy v budoucnu s jedním nejošklivějším letadlem, který tady vůbec je v této hře. A je to Firebrand TF Mark 4, no prostě to je něco neskutečně děsného, i když má imposantní výzbroj v podobě 4 kanónů ráže 20, ale vážení přátelé, těmhle s těm údajům vůbec nevěřte. To lže, to vůbec nic takového nefunguje, jo, nějaký dostup, jo, a podobné věci, jo, to je kravina. To už je fakt lepší, tohle z toho SB2C-1C. Věřte mi a uvidíte, zkuste si ho. A dojde na má slova. Tak já myslím, že to stačilo. Já se budu věnovat zase dalšímu nějakému letounu z té nové, když to řeknu, skupiny letadel, která přibyla. Pokud by vás něco jo zajímalo, tak si klidně napište, já vám odepíšu, kdy třeba by to mohlo být i v plánu. Nepište si o proudová letadla, zkoušel jsem je a upozorňuji, že tak dlouhý čekací doby nahoru i večer jsem ještě nezažil. Nevím proč, ale třeba z Benčí jsem se vůbec nedostal do hry. 10 minut jsem čekal, nedostal jsem se do hry. A jediný, s čím se do hry dostávám poměrně dobře, tak je tenhle ten nosáč, který ho mám fakt rád. A můj rekord zatím je v jedné RB hře 5 sestřelů. Jako moc mě mrzelo, že jsem to neměl nahraný, naživo, protože to byla fakt bitva a vyhraná bitva, kdy jsem teda opravdu, to jsem říkal, že to je ještě lepší jak Horten, jo. A to jsem Hortena chválil a chválím ho pořád ještě do dneška. Tak to jsem odbočil, prozradil trošičku svoje plány do budoucna. Mějte se hezky, no a zase někdy naslyšenou.